kapitola 0 až 15 a strana 12 cvičení 1. Tuto slovní úlohu jsme už počítali, tak půjdeme na tu další. Tak a jdeme zrovna pracovat a schválně si si pamatujeme, v jakém pořadí to máme dělat. Takže nejdřív asi přečteme, že jo? Tak jdeme na to. Kamil má 15 korun a kupuje Milanovi kašpárkovskou čepici. Kolik korun má Kamil po nákupu? Tak přečetli jsme, co máme dělat potom. No samozřejmě, že spočítat. Tak, než se dáme do počítání, jdeme znázornit. Kamile, kolik máš korun? 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jdeš k Matýskovi do obchodu a cože to kupuješ? Kašpárkovskou čepici. Ta je tady, kolik pak stojí? 5 korun. Tak musíš vysázet na pokladnu 5 korun. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou. Bezvadný. Tak, kolik pak že ti zbylo po nákupu? Kamile, měl si 15 korun. Zaplatil si za čepici, takže minus 5. Rovná se, rovná se 10. Další, takže máme spočítáno a nyní máme se podívat do peněženek. Takže je, tady je 15 korun, tady je také 15 korun, takže v každé peněžence zaplatíme 5 korun. 1, 2, 3, 4, 5, zaplaceno, zůstalo 10 korun a tady 1 koruny nejsou, je tady 10 koruna a 5 koruna, no tak dám paní prodavačce 5 korunu, to je ta samé a 10 koruna mě zbyla. Nebo ne mě, Kamilovi. Takže jaká byla otázka? Kolik korun má Kamil po nákupu? Odpovíme. Kamil má po nákupu 10 korun a je vypočítaná i druhá slovní úloha.